Shalom. Yom HaShoah V'Gvula, the Holocaust and Heroism Day, is on this day, which marks the day when the Warsaw Ghetto Uprising happened. I'm standing at this point, which is where the Jews in Prague, who came from around the country, came to this point and from here were taken to Bubny Station and from there to Terezin. Here at this point is where they had their last moments of freedom, last moments to say goodbye to their family who came with them and to see the life in Prague that they will not see again. On Yom HaShoah we remember all those who perished, who were killed in the Holocaust, 6 million Jews, 80,000 Jews from the Czech lands. We will never forget. Thank you. Dobrý den. V dubnu 1951 první Kneset, parlament státu Izrael, ustanovil 27. den měsíce Nisanu jako den Shoah a povstání Get, celosvětový pietní den lidu Izraele. Toto usnesení přijal izraelský parlament ve stoje a jednohlasně. Následně v srpnu 1953 Kneset stanovil, že izraelský památník Yad Vashem bude ústřední institucí, která by měla shromažďovat veškeré poznatky o svědectví a událostech holokaustu a současně navrhovat způsob připomínky obětí. Konkrétnější podobu Yom HaShoah pak vtiskl až zákon o dní katastrofy, hrdinství a povstání Get z roku 1959. Během tohoto dne jsou v Izraeli vlajky staženy na půl žerdi, v určitý čas zazní sirény a lidé drží minutu ticha za zesnulé. V tu chvíli zastavují dokonce i auta na dálnici, řidiči vystupují a ve vzpomínce postojí u otevřených dvířek. Vzpomínání se venují synagogy, školy, sdělovací prostředky. Lidé mimo Izrael si připomínají 6 milionů Židů, kteří byli zavražděni během holokaustu právě dnes, ve výroční den vypuknutí povstání ve varšavském getu. Tradičním židovským zvykem je zapalování pamětních světel za mrtvé, jak v domácnosti, tak v synagoze na Jarzeit, výročí úmrtí. Pětní den za oběti holokaustu Yom HaShoah je vlastně Jarzeitem všech obětí. Teoreticky by měla být za každého jednoho mrtvého zapálena právě jedna svíce. Ve skutečnosti však zapalujeme 6 světel, symbolicky a v rámci judaismu tradičním a logickým způsobem jedno světlo za každý milion. Dovolte, abych vás požádal, zastavte se na chvilku a vyslechněte za všechny ostatní oběti několik jmen zavražděných. Přečtu vám je Petr Forman s dcerou Antoni. U krátce zamýšlení jsme poprosili pana Fedora Gála. Píseň za židovské mámy zaspívá Petra Erněová. A modlitbu za zemřelé pronese pan vrchní zemský rabín Karol Sidon. Mně dovolte, abych symbolicky zapálil 6 svíček na památku 6 milionů zavražděných.
ten popol, každé jeho zrněčko bol život, bolo meno, bol príbeh. A čítať tie mená, to nie je len pieta, to je aj naša zodpovednosť a naša pamäť. Treba vedieť, že znovu vyliezajú muži a ženy, ktorí hovoria o vlasti, o národe a o normálnom živote spôsobom, ktorý poznáme z minulosti. Je to ich predstava vlasti, ich predstava národa, ich predstava pôdy a krve. Nestoja o dialog a jediné, čomu rozumejú, je sila. Našim nepriateľom je aj náš strach, naša lahostajnosť a naša zbabelosť. Máme za sebou zvláštny rok a mnohým politikom, aj občanom, spadli z tvári masky. Niektorí prejavili ľudskosť, ale mnohí, najmä niektorí politici, prejavili amatérstvo, cynizmus, sobeckosť a spôsobili chaos. Pochopili sme, že slova ako globalizácia nie sú ideologické floskule. Pochopili sme, že všetci sme jeden svet. A dúfam, že sme tiež pochopili, že zakladať si na nejakej exkluzivite alebo výnimočnosti nie je dobrá cesta. Mali by sme chcieť, aby nás bolo viac vidieť, viac počuť, a potom budeme aj my mať pocit, že netrpíme hystériou, strachom, úzkosťou. Bude nám lepšie. Já byl jsem dítětem před 2 lety. Mé mládí toužilo vidět jiné světy. Nejsem již dítětem, co vidí jen nach. Teď jsem již dospělý a poznal jsem strach. Krvavé slovo a zabitý den, to již je jiné než bubáci jen. Tam, kde si v dáli spí dětství sladce, v cestičkách, tam ve stromovce, tam nad tím domem, strom se sklání, kde zbylo pro mne jen pohrdání. Tam, kde si v zahradách a v květu, kde z matky jsem se zrodil k světu. Tam, kde si v dáli, se jednou probudím a ke svému dětství se navrátím. Hanuš Hachenburg. Není tu maminka, nemám tu tatínka. Jsem tu jen s andělem, když tu sama jsem. Maminka mě objímala, pohádky mi čítávala. Přečti mi prosím jednu, vedle tebe si sednu. Povíš mi o králi a královně i o jejich princezně, jak si spolu dobře žijí, pořád se jen usmívají. Anděli, až to všechno přejde a nebude se bojovat, máma si pro mě přijde a já se budu zase smát. Rita Porvolová. Toto je jen malá část těch, kteří nepřežili období Šoa. Líbenová Eva
narozena 4.2.1928. Transport 18.5.1944 Osvětim. Brunová Berta, narozena 13.3.1907. Transport 1.2.1943 Osvětim. Popperová Věra, narozena 16.10.1921. Transport 18.5.1944 Osvětim. Zentnerová Elza, narozena 25.2.1911. Transport 6.10.1944 Osvětim. Kónová Edita, narozena 24.11.1912. Transport 4.10.1944 Osvětim. Majzelová Irma, narozena 3.10.1889. Transport 18.5.1944 Osvětim. Adler Arnošt, narozen 31.7.1880, transport 25.4.1942, Varšava. Poláček Milan, narozen 30.9.1937, transport 28.4.1942, Zamošť. Roubíček Jiří, narozen 18.6.1922, transport 11.3.1942, Izbica. Dubský Viktor, narozen 30.1.1893, transport 25.6.1942, Majdanek. Heller Ota, narozen 13.11.1903, transport 9.1.1942, Riga. Lévy Max, narozen 23.7.1892, zahynul 7.6.1942, Terezín. Tellerová Karla, narozena 13.1.1910, transport 12.6.1942, Travníky. Léblová Emma, narozena 18.2.1883, transport 23.4.1942, Lublin. Barberová Lily, narozena 2.7.1927, transport 8.10.1942, Treblinka. Hiršová Vali, narozena 8.2.1904, transport 9.5.1942, Sobibor. Fingerová Anna, narozena 5.3.1900, transport 22.9.1942, Malý Trostinec. Steinerová Ida, narozena 13.3.1870, zahynula 18.2.1943, Terezín. Lustig Hanuš, narozen 24.4.1933, transport 19.10.1944, Osvětim. Kraus Egon, narozen 5.4.1908, transport 6.9.1943, Osvětim. Ašerman Petr, narozen 4.3.1942, transport 12.10.1944, Osvětim. Weiss Erich, narozen 21.5.1916, transport 16.10.1944, Osvětim. Singer Wilhelm, narozen 4.7.1906, transport 29.9.1944, Osvětim. Zentner Pavel, narozen 2.11.1935, transport 26.10.1942, Osvětim. Hanna Bradyová, narozena 16.5.1931, zahynula 23.10.1944, Osvětim. Ilze Weberová, narozena 11.1.1903, zahynula 6. října 1944, Osvětim. Olga Porgesová, narozena 24.8.1886, zahynula 19.10.1944, Osvětim. Moritz Porges, narozen 31.8.1871,
zahynul 21.1.1943 Terezín. Pavel Haas, narozen 21.6.1899, zahynul 17.10.1944 Osvětim. Emil Kolben, narozen 1.11.1862, zahynul 3.7.1943 Terezín. Kéž jsou jejich duše připojeny k věčnému životu. Chamim, dayan almanot, vavietomim, amce menucha nechonal, kan peyashkina, bemalot, kdošim utehorim, kezohar arakia, מאירים ומאזהירים לנשמותיהם של רבבות אלפי ישראל, אנשים ונשים, ילדים וילדות, שנהרגו ושנשחטו ושנשרפו ושנחנכו ושנקברו חיים באושוויץ, טרבלינקה, מיידנק, טרזין, ובארצות אשר נגע בהם יד הסורר הגרמני וגרוריו. כולם הקדושים וטהורים, ובהם גאונים וצדיקים, ארזי הלבנון, אדירי התורה. בגן עדן תהא מנוחתם, לכן בעל הרחמים, יסתירם בסתר כנפף לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם, אדוני הוא נחלתם. ואנוכו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. Dnešní vzpomínce na ty, kteří nepřežili období Šoa. Lomša! Nezapomeneme.